Zdravím všechny diváky. Po dvou, po třech letech se vracíme na místo činu do Berlína na technologický veletrh IFA, takže ročník 2022 je tady a jako vždycky teďka na následující dny pro vás budeme sypat na kanál všelijaký videa. A to první, to si vysloužil Samsung, protože nám do oka padl nádherný monitor, který se jmenuje Odyssey Arc. Je to absolutní novinka, je to zahnutá bestie, má 55 palců, je to miniledko, zahnutí 1000R, má vestavěný surround systém a hlavní je, že je otočný ten monitor. A what the fuck, jako omlouvám se, ale musel jsem to říct, protože nás to vlastně jako strašně překvapilo. Vždycky se tady u toho zastaví chume lidí a říkají si, jako, že tady tuhle tu věc v životě neviděli. A my jsme se tak trošku jako zradované, jsme se to vyzkoušeli a nějak jsme se pozastavili nad tím, k čemu bychom takovouhle věc vůbec jako využívali. A já vlastně teda zatím nevím. Mně osobně to přijde hrozně zbytečný mít takovouhle věc. Nicméně Radovan je na druhé straně toho tábora, takže vám řekne svůj názor. Souhlasím s Petrem, že to je zbytečný. Je to obrovský, je to těžký, je to drahý, stojí to 70 tisíc korun, což je... Ale má to své kouzlo. Tady v tom stavu, v jakém to máte momentálně, tak když si k tomu sednete do takové ideální vzdálenosti, tak jste doopravdy hrozně do toho ponořený, do toho hraní a nepřijde vám to, že by to bylo obrovský, na rozdíl od těch obrovských televizí, které jsme měli od Gigabyte a MSIčka, který ve studiu byli a koukal se prostě z rohu do rohu, tak jak je to zahlý, tak tady je to přesně okolo vás a jenom takhle mrkáte do rohu a jste naprosto v klidu. Ale game changer je, když to otočíte o těch 180. V tu chvíli mi to nedává smysl, dodávám. V tu chvíli Petrovi ne, mně jo, protože ten monitor si de facto můžete rozdělit na tři plochy. Stane se vám z toho nějaká 23 v průměru, si myslím, a máte jeden monitor, druhý, třetí. Na editování naprosto skvělý, dole máte timeline s editací, nad tím náhled a nahoře třeba krp, abyste měli prostě příjemnou atmosféru. Ale pozor, má to háček, alespoň pokud jsou naše informace správný, tak vlastně ten monitor neumí brát ze tří různých zdrojů. Takže ty vlastně máš v jednom okně otevřený nějaký ten svůj program, třeba editační, ale ty ostatní, pokud jsem to teda správně pochopil, už jsou aplikace. Takže... Nezvládá to 3 HDMIčka. Přesně, nezvládá to 3 HDMIčka, takže že si představujete, že byste tam třeba měli zapojený PlayStation v jednu chvíli. Xbox a počítač, tak to úplně jako nepůjde. To nejde. Alespoň teda, nevím, jestli to třeba je ten fakt, jestli to platí pro tenhle model, ale takovýhle informace se k nám dostaly. Já si myslím, že vzhledem k tomu, že to je první model, tak dávám Samsungu 2 roky a půjde to naprosto v pohodě. Monitor se samozřejmě, dalo by se říct, prezentuje jako herní, má 165 Hz obnovací frekvenci, nicméně jak teďka můžete vidět, v tuhle chvíli na tom rozjetá i Smart TV, na tu výšku docela zajímavě optimalizovaný. V tu chvíli seš podle mě jak v Matrixu ty týpci v jedničce. Takže jako můžete asi na tom dělat všechno, nicméně za mě já bych to asi nejvíc využíval na šířku na ten gaming, ale musel bych od toho sedět tak 3-4 metry daleko. V tu chvíli by si člověk připadal v kokpitu, nebo mě ještě napadá další use case, že bys měl třeba 10 těch monitorů kolem sebe. Myslím, že s tím zahnutím by si docílil nějakého pěkného kroužku a taky by to bylo super. Nicméně musím strašně pochválit, k tomu monitoru přichází takový ovládací panílek a ten mě strašně zaujal, protože je to vlastně jenom takový kolečko, na který zároveň můžeš klikat. To ovládání je neuvěřitelně intuitivní. Nikdo mě s tím neučil, sám jsem si k tomu sedl a hned jsem se vlastně s tím naučil ovládat. V pohodě přepínáš si ty okna, zvětšuješ se, zmenšuješ, to je parádní. To se mi líbí, jak funguje. Nicméně ten use case, použití toho monitoru na výšku, je pro mě tak trošku, je mi záhadou. Když tak napište do komentářů, jak byste takový monitor používali vy, jestli na nějakou pařbu, nebo právě na nějakou práci. Fakt mě zajímá váš názor, protože pro mě je to takový trošku, jestli nevím, co si mám o tom myslet. Já si myslím, že to je takový, možná to bude přehánět univerzální, když to máš na výšku, tak máš pracovní režim, kde si rozdělíš ty okna, editační plochy, pak si chceš zahrát, tak to otočíš a jsi ponořený do toho herního světa. Za mě to jako smysl dává, ne za tady tu cenovku samozřejmě, ale časem se tam myslím dostaneme, aby to stálo třeba 40, to by bylo fajn. Nicméně doba zahnutých panelů je tady, teďka posledních měsících jich vyběhlo celá řada, tady tohle je prostě další evoluční krok. Já jsem strašně zvědavý, jakým směrem se to bude ubírat. Zároveň
přímo na, na tomhle veletrhu mám pocit, že i LG má nějakou obrazovku, která se sama zahybá. Televize. Na to se taky podíváme, pokud se k tomu dostaneme, protože jsou všude tady neuvěřitelné fronty. Takže to by bylo pro tohleto video asi úplně všechno. Napište teda do komentářů, co si o tomhle monitoru myslíte. A pokud nechcete, aby vám utekly další naše videa z IFA, odebírejte a čekejte, protože v následujících hodinách, dnech budou vycházet další videa. Po nás je to teda asi všechno. Myslím, že jo. Mějte se krásně, pište básně a na viděnou zase příště. Čus bus. Díky, čau.